Tím hostem je Denisa Helceletová, vynikající atletka a vlastně chtěl jsem říct, jsme tady ve třech, ale my jsme tady skoro čtyři, jak tak na vás koukám. Tak dobrý den, ano, ještě chviličku tady budeme ve čtyřech, potom... Teď jsem to řekla, ale blbě. Já tomu rozumím. Zkrátka jste pokročili stádiu těhotenství. Tak. Pořád zatím ještě tady ve třech, to ještě chvilku vydržíme být v tomhletom stavu. No, než se dostaneme k výkonům vašeho manžela Adama Sebastiana Helceleta, tak dámy tohleto téma. Vy jste obě dvě maminky, obě dvě jste nevyspalé maminky, protože jste asi díky dětem měli nějakou zvláštní noc, ale kdybych to neřekl, tak to nikdo nepozná. Pojďme se vrátit k tomu, co jsme tady před chvílí slyšeli. Kristina Meky 7 měsíců po porodu trhla český rekord a postoupila na 1500 metrů do finále. Co tomu vy jako maminky říkáte? Umíte si něco takového představit? Já si to teda popravdě nedokážu představit. Vím, že Kristýna ještě snad v 8. měsíci těhotenství běhala, což je, jsme jako ve stejné fázi podobné, a já si nedokážu představit, že bych ještě se vůbec měla rozběhnout na to, že abych šla nějaký trénink. A vím, jak je to náročný být doma s malým dítětem a do toho ještě trénovat, takže klobouk dolů a dostat se 7 měsíců po porodu do olympijského finále, to... Si myslím, že tomu možná nevěřila ani Kristýna. A co maminka spolumonátorka Andrea ze stejné Hlaváčko? No, já bych se spíš chtěla zeptat Denisy vlastně na to, jak si dokáže představit ten atletický trénink v tom pozdním stádiu těhotenství, protože samozřejmě já a asi i Denisa, když jsme otěhotnili poprvé, tak jsme věděli, že tím pro nás kariéra končí. Tudíž se člověk nějak chová k tomu tělu. Už je mu to tak trošičku jedno, jo, bych řekla. Válí se, užívá si to těhotenství, nesportuje tolik, nebo jenom jako s nějakou minimální chutí. Ale věřím, že pro Kristýnu to bylo úplně jiný těhotenství. Jako, a ty jsi zmínila, že jsi do 8. měsíce viděla běhat. Myslíš si, že celou tu přípravu tedy vedla už v průběhu toho těhotenství? Já si právě myslím, že ona do toho těhotenství i šla, že s ním může bude prostě trénovat, takže na to byla připravená. Já jsem ukončila i kariéru, když jsem se dozvěděla, že jsem těhotná, protože jsem zaprvé už, mě to ani nebavilo, mě to nenaplňovalo, takže jsem viděla, že už běhat nechci. A i teda právě, že jsem se jenom válela, jedla jsem a přibírala. Nabrala jsem asi 22 nebo 23 kilo s Evelyn, což si nedokážu představit, že bych musela do toho běhat. Teď běhám ještě právě kolem Evelyn, takže je to pro mě o to náročnější, takže si dokážu představit, že bych fakt šla klasické tréninky, hlavně ona u Vosokovka naštěstí, Kristýna běhala ty delší trati, ty volnější, ale já jako čtvrtkařka bych to měla asi složitější. Ale vím, že spoustu maminek se vracelo, dokázala to i na té čtvrtce, ale já jsem prostě potom viděla už jenom tu dceru a to dítě a už mi to nenaplňovalo, to atletika. První, co mě napadne, když se řekne, že se nějaká maminka vrátila ke své kariéře, ke svému sportu profesionálnímu. Ty víš třeba z doslechu nebo přímo od Kristýny, jak rychle po porodu ona se vrátila zase do tréninku? Nevím to úplně přesně, ale protože sleduju na sociálních sítích, tak si myslím, že už něco málo začala uvozovka takovéto lehoučké cvičení v tom na konci 6. neděli a pak šla postupně na to, takže nebylo to, že by hned skončila, ale vím i světové atletky, že třeba, které běhaly krátké překážky, tak ještě s takhle velkým břichem prostě chodili i do posilovny a zvedali těžké váhy. Takže to je pro mě jako nepředstavitelné a vím, jak je to prostě těžké vůbec fungovat na to, že ještě trénovat. Na olympiádě padají poměrně intenzivně rekordy, padl dokonce i ten na 400 metrů překážek, jednak muži, tak i ženy. A překonali ho vlastně všichni poměrně výrazně. Poslyšte, o té trati se tam říká, že se tam obecně běhá hodně rychle, že je tam rychlá trať. Tak nějak si to umím představit třeba u Formule 1, ale při běhu, co to znamená rychlá trať při běhu? No, skopce nebude. Z kopce nebude, asi to bude mít i přesně 400 metrů, ale myslím si, že když se dělají různé sportovní náčiní a pořád se hledá nějaká skolinka, jak zlepšit ten výkon, tak tady si pohráli i s tou dráhou, která bude asi tvrdá a vážně se po ní bude běhat rychle. A pokud si všimnete, tak ta nejužší světová špička běhá ve speciálních tretrách, jsou takové bílé s takovou duhovou podrážkou, jsou to nové karbonové tretry, které by tomu taky měly pomáhat. Ale z hodou okolností oba dva světoví rekordmani na 400 metrů překážek nemají.
takže to není jenom v těch Tretrách, ale prostě asi výborná dráha, výborné podmínky, asi úplné bezvětří díky té dráze a povedlo se. A já můžu být ráda, že jenom sedím před tou televizi, jím tu čokoládu a koukám a nemusí mi to mrzet, že tam nejsem. Já jsem tohle viděla na tvém Instagramu, tuto poznámku, když si komentovala právě to překročení všech světových rekordů. A zmiňovala si, že tedy dráha je tvrdá, takže rychlá dráha znamená méně tření. Nejsem úplný fyzik, ale myslím si, že ano. A prostě zase klouzat to nesmí, že jo? Takže proto ty Tretry. No, když si to říkalo mokrá dráha, rychlá dráha, jsem říkala, já než jsem potom na té mokré dráze spadla, ale je to prostě, je to mondo a to mondo je vždycky rychlejší a vždycky to bývá na těch velkých soutěžích. Není to vyložený tréninkový stadion, protože jak je tvrdý, tak potom z toho bolí nohy, ale závody se na tom chodí dobře. Myslíš si, že tedy i to, že vlastně dráha je takhle dělaná, tam pomohlo Kristýně k tomu, že trhla ten rekord? Že se to objeví i na té dlouhé trati? To je otázka. Já myslím, že prostě Kristýna se sešlo úplně všechno, co se sejít mělo. Asi naplánovala skvělé formu, do toho asi i ty hormony po porodu, ty tam ještě pojedou chvíli. Do toho asi i podmínky, které tam panovaly, to teplo, i když to těm atletům ubírá síly, tak prostě to zase pomáhá, že jsou pořád v teple, má to svoje výhody i nevýhody a prostě milá den D, hodinu H a pomalu i sekundu S asi. Když řeknete hormony po porodu, tak z vlastní zkušenosti si umím představit něco jiného než motivaci k rychlému běhu, ale každý to může mít jinak. Pojďme zpátky k deseti boji. Jiří Sýkora, váš manžel, bojují v závodech. Poprosím, ten druhý. Pardon, ano, ten druhý nebo první, no zkrátka víme. Ale před chvílí si náš reportér dovolil říct, že se od nich nic moc nečekalo. Jak jste to viděla vy, jejich formu před odletem a jejich výkony teď? Tak je pravda, že papírově se asi od nich tolik nečekalo, že tam vlastně postupovali jako poslední a předposlední, ale oni měli strašně tvrdou kvalifikaci. No tam vlastně je to jediná disciplína, kde bylo pouze 24 atletů a měli to vážně těžké se tam vůbec probojovat. Kolikrát i vícebaři, kteří letos dali 8300 skoro, tak se tam nedostali, což je nový kvalifikační systém a prostě je takový, jaký je. A já jsem Adamovi věřila, že on si vždycky ten velký závod dokáže připravit, vyhecuju ho to, nevzdává to. A já myslím, že on ten první den třeba, když bylo mistrovství Evropy, pamatuju si, že byl 13. a pak skončil druhý, že se prostě dá posunout, protože oni postupně začnou odpadat, jak podmínky, tak prostě se jim něco nemusí podařit a člověk se jako dere nahoru, tak uvidíme, jako kde se až dostane a hlavně asi vydržet ve zdraví a přežít ty podmínky, které tam vůbec mají. No on dneska říkal, že vlastně po té závodní části je úplně bez energie. A musí je rychle načerpat. Jak regeneruje, jak tu energii dostane zpátky? Co dělá teď třeba? Ti vícebojaři to mají těžky, protože oni třeba teď půjdou se vyklusat, masáž, zaledovat, pak jdou na večeři a třeba půjdou spát v půl jedny a třeba ve čtyři v půl pátý budou znovu stávat, protože ten druhý den zase začínají brzo, že jdou právě ty překážky, kde se musí dlouho rozcvičovat, takže budou to muset prostě o někud vyškrabat, vyhrabat, možná si i něčím nakopnout a musí přijít do toho, no je to olympiáda, je to jednou za 4 až 5 let, takže... Denny, ty jsi zmiňovala, že jsi se dnes, ze včera na dnešek moc nevyspala, protože jsi si nastavila budíka, aby si sledovala manžela. Nicméně jste v kontaktu mezi disciplínama? Mezi disciplínama v kontaktu nejsme, ale protože vlastně po vrhu kouly tam měl časový blok, když šel na oběd, tak jsme si něco málo napsali, řekli mi nějaké svoje pocity a nechtěla jsem ho moc nějak odreagovávat, ať se soustředí na ten desetiboj, takže ale byli jsme v kontaktu, ale třeba teďkom ještě po čtvrtce mi nenapsal, tam to asi chvilku potrvá. A přišlo ti, že tedy v půlce toho dne měl ze svého účinkování pozitivní dojmy, nebo spíš únava už začínala se objevovat? Myslím si, že má takové neutrální, on to sám říkal, že se necítil špatně, ale že prostě někde mu chybí energie, nebo tam to právě to, co dělá ten výkon tam chybí, zase někde mu to pomohlo. Takže si myslím, že byl takovej neutrální, co zase zůstal i u té výšky, která se mu tolik nepovedla. A pak zase běžel skvělé čtvrtku, což jsem mu ani popravdě tolik nevěřila. Letos jsem spíš říkala, jestli vždycky přeběhnete můj osobák nebo ne, a tady to prostě zvládnul. A je tam prostě rychlá dráha, co si budeme povídat. Je tam rychlá dráha, tak že bychom to ještě zkusili se proběhnout. Možná k Vánocům ty karbonové Tretry. Ale pojďme se ještě vrátit k české atletice i přes ten postup oštěpařů a tomu, že teď mluvíme o atletice v celkem pozitivních barvách. Myslíte si, že by se mohlo stát, že by se vrátili Češi z atletiky bez medailí? Já jsem to už tak trošku říkala před olympiádou, že si myslím, že
těží dostaneme jednu medaili, jestli vůbec uvidíme, co ti oštěpaři. A bohužel česká atletika trošku začíná stagnovat, neli upadat dolů. A spíš se musíme zamyslet, jako čím to je, jestli to jsou prostě obnova té starší generace, které už ti atleti tam jsou vážně starší, nebo špatná práce s mládeží, špatné podmínky, tréninky. Já sama do toho nevidím, nevím, kde jsou ty problémy, ale ta světová atletika nám prostě utíká. A když si třeba to srovnám s Polskem, které je sice dvojnásobek větší, ale proto není takový velký národ a prostě ty výkonnosti mají úplně někde jinde. No, říkáte, že do toho nevidíte, ale přesto se jenom nedíváte a nejíte tu čokoládu u televize, ale začali jste pořádat kempy, ve kterých ty talenty hledáte. Nacházíte? Hledáme, dají se tam možná i talenty, ale ono to není jenom o tom pohybu, ono to potom, když vlastně ty talenti rostou, tak je to o té ctižádosti, o té tvrdé práci a myslím si, že tady je hodně problém, že kolikrát mládež se neumí kousnout a neumí tvrdě makat. Za nás třeba nebyly ty sociální sítě a my jsme prostě jenom trénovali a prostě nás ty tréninky bolely, ale šli jsme do toho a teď ta mládež prostě mají jináčí záliby, říkám, ty holky kavárničky, dortičky hlavně vypadají dobře na Instagramu a to bohužel takhle nejde, no. Je to třeba i důvod, proč tedy s manželem pořádáte vaše kempy vítězů a snažíte se natahat děti zpátky do sportu a ukázat jim na svých příkladech třeba to, že právě atletika je ta cesta dostat se na Instagram, kromě kapička. My děláme právě vše sportovní, nechtěli jsme se ubírat jenom na atletiku, ale spíš chceme ukázat dětem, že sport je zábava, že je to musí bavit a že se můžou právě sportovat a můžou hrát hry a nemusí ani vědět, že sportujou. Takže my se jim snažíme prostě dávat tu zábavu, poznávat ty nové kamarády a hlavně teďkom děti nemohli rok sportovat a jde to na nich strašně poznat. A já se bojím, co to prostě udělá, pokud se jich teďkom nebudou vážně věnovat více, než by měli co to udělat do budoucna, protože ten rok jim chybí a šlo to na těch dětech hrozně poznat. Já musím říct, že jsem se jednoho z těchto kempů zúčastnila poměrně nedávno a strávili jsme s Denisou a s dětma celý odpoledne. Bylo to neskutečné, musím říct, že mě to hrozně bavilo, nedivím se, že se tomu věnujete a je fakt skvělý, že takhle jakoby vedete ty děti, ukazujete jim právě i na mě, třeba jako jsem tam byla jako host, že jo, příklady, dovedete je k lidem, ke kterým by asi běžně se nedostali, takže vám to moc chválím a hodně štěstí. No, vy jste začínala, pardon, s tenisem ve 4 letech, není to atletiku pozdě? Ve 3. Ve 3 dokonce, aha. Na atletiku, právě atletika je tak nádherný sport, že já jsem začínala ve 12. Znám atlety, co začínali klidně ve 14. Myslím si, že Roman Šebrle začínal v 16. Tam jde o to, když sportujete předtím a máte nějaký základ, tak s tou atletikou můžete počkat. A Denny, ty jsi ve své profesionální kariéře vlastně vystřídala několik těch disciplín. Je to tím, že jsi neskutečně talentovaná a pochval se? A nebo je to prostě mezi těma atletama běžný, protože ty jsi závodila ať už ve víceboji, v dálce, ve sprintu, ve 400 metrech překážek, ve všem možným. Je to pravda, že to není tak obvyklý, občas se stane. Já jsem byla na 4 olympiádech, jsem si na 3 vyzkoušela jináčí disciplíny, ale spíš to jde o to, že jak jsem třeba skákala dlouho do dálky, tak jsem pak věděla, že už mi tam dochází, že se nám bude zlepšovat, tak jsem zkusila jinou disciplínu a tam mi šla. A vždycky, když mi zase nešla, tak jsem zkusila dál, ale pak právě jsem skončila u 4 překážek a tam už bych neviděla, kde jinde bych mohla zabrousit, tak jsem začala rodit. Takže si prostě využila maximální potenciál ve 4 různých disciplínách, to mi chceš říct. Dá se to tak říct, já myslím, že ten víceboj byl pro mě jednu z těch nejslabších, protože ty vrhy, bohužel jsem k tomu nebyla obdarována tam nahoře, ale já jsem zčerpala z toho, že jsem prostě byla rychlá a z toho se dá v atletice už potom zvládnout hodně. Rychlá jsi byla jsi taky součástí skupiny, která si říkala rychlý holky, tak kde je rychlým holkám konec? Všechny už rodili, nebo? Všechny nerodili, nás tam bylo více. Když budu počítat jenom naši štafetu, tak je to tak 50 na 50. Myslím, že ještě jediná aktivní členka Zuzka Hinová, tak ta ještě běhá, když se není v Tokiu, ale bylo nás tam víc a vím, že třeba Eliška Klučinová už má teď ještě další členka, myslím, že dneska měla i porodit, takže ono už jsme v tom věku, že už prostě se přesouváme z těch sportovních, z těch sportovky, už jste rychlý matky.
Už jsme rychlé matky, ano. A spíš se těším, až potom jednou třeba ty děti se potkají na dráze a oni budou soupeřit a my si tam potom budeme povídat a třeba na to kafíčko. No a nebo taky možná si nebudete povídat, ale budete taky trénovat, protože vy máte trenérské zkoušky. Andrea tady dala před chvílí ten výčet toho všeho, co vlastně v atletice dokážete. Předpokládám, že když máte trenérské zkoušky, tak až vás bude o jednoho víc, tak byste možná pomalu od té čokolády mohla přecházet k tomu, že by se z vás stala trenérka. Uvažujete o tom? Popravdě ještě, jako určitě si u sportu zůstat, ráda bych trénovala. My uvažujeme, že bychom otevřeli i nějakou naši akademii, že bychom se věnovali celkově, udělali taky tak nějaký náš systém, co by se nám líbil. A ráda bych asi zůstala u té mládeže a třeba se jednou i propracuju k tomu, že bych si vzala někoho dospělého a zkusila bych to s ním. A my vždycky říkáme, že třeba jestli Evelina bude chtít dělat atletiku, tak nevíme, ke komu bychom ji dali, tak bych to asi skončilo tak, že bychom ji trénovali já s Adamem. Adam říká, že by nemohli jít trénovat ženské, takže by byl jim takový na výpomoc. A já bych to musela prostě vzít na sebe, ale kdo ví, jak to vůbec bude budoucnost, je vzdálená. No, zůstaňme tady u toho, co už je, a to jsou ty vaše kempy vítězů. Dá se tam vůbec nějak dostat, pokud nás teď někdo poslouchá nebo vidí, slyší tady přímo ve Strmoce nebo v rádiu, jak je možné ty talenty k vám dostat a vzbudit v nich tedy potom ten zájem o atletiku a vůbec o pohyb? Dá se tam dostat úplně snadno. My máme webové stránky kempy vítězů, kde se dá registrovat. Některé kempy máme naplněnou kapacitu. My jedeme formou individuálních víc tréninku, takže máme kapacitu 40 dětí na 4 až 5 trenérů, takže se fakt snažíme jim dávat tu péči, než je tam jenom dáte a koukáte na ně. A už se pomalu otvírají i registrace na příští rok a máme to ve Středočeském kraji, máme vlastně i letos ještě Prahu, myslím si, že za 2 týdny ta naplněná není, takže bereme to od 6 do 15 let a máme to takový všestranný, že to není jenom ta atletika, ale my si fakt děláme ty základy, kde kolikrát právě ty základy chybí v tom sportu. Já musím říct, že jsem se sama zúčastnila jednoho takového běžeckého tam tréninku a všechny ty děti mě předběhly, takže rozhodně nejsem rychlá holka, ani se necpu čokoládou, ale mají tam šikovný děti. A ještě zpátky k vašemu manželovi, předpokládám, že mu asi pošlete nějakou zprávu, když se zatím neozval. Já už jsem mu psala, že mě překvapila, že to tam natřel tu čtvrtku, protože fakt jsem to nečekala po tom, jak letos běhal a už se těším, až zase budu stávat v 1:50 a budu znovu koukat a hlavně já potom už musím na ten kemp, kde už jsem tam dneska, jsem to trošku podcenila a prospala jsem si déle, zítra tam musím ještě, my teď, protože máme olympijské téma, tak chceme na každý kemp dostat olympijského medailistu. Neříkám letošního a právě zítra má přijít Mirka Knapková, takže tam na tom kempu musím být a potom si těm dětem musím taky trošku povinovat, takže bude to náročný a naštěstí máme malou u babičky, takže je to o trošku méně náročný, ale už se těším, až si někde vyspím, což nevím, kdy to udělám. Změnil se, když zmiňuješ veškerý ty tvoje vlastně aktivity, které jsou spojené samozřejmě s mateřstvím, změnila se tedy nějak příprava Adama od té doby, co je otec? Možná je časy na tom tréninku, to je pravda. Tomu se dá rozumět. Ne. Nezměnila vlastně ještě, když se malá narodila, tak on do toho ještě státnicoval, takže my jsme mu dávali prostor, já jsem prostě s malou spala úplně v jináčí místnosti, on ani nevěděl, kde jsme vstávali nebo takhle, takže v tomhle to má prostor a já jsem mu říkala, že i do olympiády mu dám, jakože si může dělat cokoliv, trénovat, rehabilitovat, že prostě budeme mlčet. No, to se pak o rok protáhlo, což se mi moc nelíbilo, ale on teďkom olympiáda je znovu za 3 roky, což je znovu kousek, on to chce jít, do toho se ještě přihlásil na magisterské studium, aby toho nebylo málo, do toho vlastně budeme mít 2 děti, teďkom školka a úplně mimino, takže prostě... Takže kdyby se třeba z Tokia pár týdnů nevracel, tak víme proč. Ne, on se vrátí, ale spíš otázka, kdy zase odjede. Vím, že má naplánované, že měsíc po porodu by měl odjet na 3 týdny pryč. Takže a my nemáme babičky, takže to, jako máme babičky, ale jedna babička pracuje, druhá je starší a je taky dál, takže to všechno musíme zvládat. Já jsem silná máma. Budeme rychlá, vám moc fandit. Rychlá, silná máma. A ještě bych chtěla doplnit pro ty posluchače, co tě nemají šanci vidět. Ty tady furt zmiňuješ, že jíš čokoládu, že jsi pomalu 22 kilo a blablabla, tak to rozhodně tak nevypadáš. Ne, vypadáš to tak. Teď je to méně, protože já se prostě nezastavím a fakt jedu. Ještě včera jsem sekala zahradu, takže já stříhám živý plod, já dělám úplně všechno, protože mi to prostě nedá.
ale pak padnu, ale jakmile padnu a lehnu si, tak mám problém se fakt zvednout. Já bych ještě otevřel jedno téma, jeden fenomén olympiády v Japonsku, nejenom, že tam padají tedy rekordy až překvapivě, ale ty rekordy padají na tribunách, kde nikdo není. Jak to zvládá Adama, jak byste tohle to zvládala vy? Dokážete si to představit? Já si myslím, že ti sportovci jsou vůbec rádi, že ta olympiáda je, že s tím jak počítali a že poslední dobu byli zvyklí závodit na prázdných stadionech, aspoň atleti. Že třeba Adam jel letos dva víceboje, kde diváci nemohli být. A tady aspoň vidíme, že ta atmosféra u vozovkách není potřeba, ale asi kdyby tam byla ta atmosféra, tak kdo ví třeba, jak by dopadly ty časy, mohlo by se běhat daleko rychleji. A já si to nedokážu představit. Já si prostě pořád vzpomínám na ten Londýn, když jsem běžela to semifinále s Britkou a právě celý ten stadion začali fandit. Já vím, že to nebylo mě, ale prostě ještě 80 tisíc lidí začne řvát a vy vyběhnete a oni prostě křičí. Tak to byla taková husí kůže a pak ještě porazíte a postupíte do finále a máte o to ještě větší radost, že jste jim to pokazili. Že si jako předběhla 80 tisíc lidí, viď? Přesně tak. Je to tak jako v tenise, že někteří atleti a naopak třeba ty diváky nemají zas tak rádi, svazuje je ta atmosféra, tudíž třeba naopak benefitují z té situace teď, anebo většina atletů se shodne na tom, že prostě milujou plný stadiony? Je to možné, že takový ti nově nastupující na to nejsou připraveni, když prostě přijdete před stadion, kde prostě máte narváno, ale těm zkušenějším už to bude určitě chybět a já spíš kolikrát vím, že těm závodníkům ani tak nevadí ti diváci, jako když ví, že mají v publiku někoho z rodiny. Což je zvláštní, mě to nikdy nějak nevadilo a já jsem právě milovala, když bylo hodně lidí, když tam prostě, když se na vás všichni kouká, já mi to prostě jako naplňovalo. Tak to musím souhlasit s nima, protože mě stačilo, aby přišla moje máma pomalu i na trénink a nemohla jsem se pořádně trefit do balonu. Mohla se na mě dívat třeba 10 000 lidí, ale ty blízcí, ty jsem cítila. Tak dámy, děkujeme za krásné povídání. Mimochodem, kdy vás bude o jednoho víc přesně? Kdy máte termín? Mělo by to být až za měsíc a půl, takže ještě je čas, ale protože já si myslím, že jak já se nezastavím a nemám čas, tak jsou dvě varianty. Buď půjde hodně brzo, anebo tady ještě dva měsíce budu v takovém stavu. Budeme to sledovat na Radiožurnálu i Radiožurnálu Sport, bude nás to moc zajímat. Pozdravujte od nás manžela, moc mu fandíme. Předpokládám, že samozřejmě nejenom my tady na pódiu, ale všichni ve Stromovce i posluchači Radiožurnálu Sport a Radiožurnálu, kteří jsou teď také s námi. Ať se kempy daří, ať jsou čím dál tím naplněnější, spokojenými malými sportovci, ať najdete další talenty. Mimochodem, ten nejbližší kemp teď probíhá tedy. No, teď jsme v Kralupech a v Neratovicích a příští týden jsme Mnichovo hradiště a pak Benátky, Praha a Říčany a ještě znovu Mnichovo hradiště, protože tam to mělo úspěch. A někde mezi tím porod možná. No já doufám, že to zvládneme až do konce prázdnin ještě v tomhletom stavu a pak už... Děj se vůle boží. Přesně tak. Denisa Halceletová, děkujeme. Já děkuju. Díky. Olympijské hry v Tokiu na Radiožurnálu.